Zdravíčko dámy a pánové, chlapci a děvčata, vítám vás tady u další Roblox hry a dneska jsem si říkal, že si zahraju tuto westernovku a hnedka jsem si tady nahodil trošku jiný styl oděvu, abych samozřejmě zapadl do tohoto skvělého westernového městečka. Takže jsem trošku změnil celou svůj image, jak vidíte. Takže mě v této hře moc určitě nepoznáváte, ale takto budu vypadat jenom tady, dámy a pánové. Každopádně vás tedy vítám u dalšího dílu a dneska se podíváme na 5 skrytých míst v této westernovce. Jo, já to samozřejmě nebudu zdržovat a jdeme na to. Nejprve důležitá věc. Zavolám si koníka, ale... Já teďka jako si nejsem jistý, ale nepřijde vám, že je to spíš oslík? Jo? Já si teda myslím, že tady jezdím na oslíkovi a ne na koníkovi, jo? Takže schválně, kdo má koníka, protože já mám zrovna takového osla. Ještě vždycky, když s ním chvilku sprintuju, tak mu za chvilku dojde energie. Takže podíváme se tedy na první místo. Já tady hodím takový trošku střih, protože... Docela tady trvá cestovat, jo, můžeme tady cestovat mezi vesnicemi, ale stejně hodím tady prostě malý střížek, takže zanedlouho. Dámy a pánové, s mým oslíkem, pojmenoval jsem ho po cestě Hector. Hector! On je to takový trošku Hektůrek, jsme tedy dorazili na první skrytou lokaci. Tady když tak v mapce máte přesně, kde se nacházím. Tady teda už stačí jenom proti tomuto šutru skočit pod vodu a jdeme se pustit na potápění, protože toto je skrytá... jak to nazvat? Taková skrytá jeskyně pod vodou. Já se radši ještě nadechnu samozřejmě, protože kyslíku mám málo a jdeme na speciální potápění, dámy a pánové. Vidíte tu jeskyni? Tak to stačí proplout. Takže máme tu tedy první skrytou nějakou podvodní jeskyni. Já doufám, že se dostanu, jo, tady už jenom stačí vyplavat. A jsme tady, dámy a pánové, první skrytá jeskyně. Tady je dost zajímavý, že jsou tady ještě takový jezírka. A to není všechno. To samozřejmě není všechno, protože v tom jezírku plavou nějaký masožravý ryby, dámy a pánové. Čekujte to. A jo, jdou po mně, jo, jdou po mně. Takže, hustý, no, takže mě sežrali, no nevadí, to je teda samozřejmě první skrytá místnost a sežrali mě, prostě mě sežrali, nevadí. Já jsem se portl na další místo, určitě ho všichni známe, takže nacházíme se tady před krásnou vilečkou, která je bohužel teďka jaksi zabarikádovaná a nemůžu se tam dostat, ale je tam taková pěkná skrytá místnost, ale samozřejmě dá se to obejít, protože tady vidíte, že to zapomněli zabarikádovat chlapci nešikovní, takže to samozřejmě stačí rozstřelit a jsme vevnitř. Easy, tak. Teďka tady možná trošku budu bloudit, ale musím najít takovou tajnou knihovnu, která má za sebou samozřejmě super místnost. Tak tady jsem někde ve skladě, tady to asi nebude, tady to nebude. Nebojte, za chvíli to najdu. Možná mi to potrvá trošku díl, než jsem předpokládal. Tak. A jo, jsme tady, dámy a pánové, semka musíte dorazit a tady už jenom stačí kliknout na zelenou knížečku a dveře se otvírají, tady dokonce padací dveře a jsme v další skryté místnosti. To mě zajímá, kolik lidí z vás zná tuto skrytou místnost, protože já jsem ji popravdě vůbec neznal, takže velice zajímavé, to vám povím. O, tady, to už samozřejmě se dá aj zavřít, takže si to můžete aj skrýt, úplná pecka, úplná paráda, dámy a pánové. No, já si to znova otevřu a my samozřejmě pokračujeme do další skryté místnosti, nebudu... Hector! Kde seš? Hektůrku? A tady je ten můj splašený oslík a já vyrážím na další místo. Dámy a pánové, s oslíčkem Hektůrkem...
jsme tady narazili na kostelík. Nacházíme se na další skryté místnosti a to je přímo tady. Tady se totiž nachází hřbitov, dámy a pánové. Takže tady teďka budete muset hledat speciální náhrobek a v tom náhrobku něco najdete. Jak vidíte, tak tady je opět tento znak. Tento znak většinou ukazuje, že se tu nachází nějaká skrytá věc. Tak jo, musíte najít přesně tento náhrobek, Robert John Hudson, a teďka ještě pozor, musíte mít dynamit, dámy a pánové. Jo, kupte si tedy dynamit a prostě ho tam pošlete. Tak. Odpáleno, dámy a pánové, odpáleno. No a to není všechno, protože tady se nachází skrytý klíč, dámy a pánové, máme klíč. To není všechno. Takže toto je další skryté místo a podle mě velmi důležité, protože tady tedy seženete klíč od další skryté místnosti. Takže nejprve tedy musíte jít semka a jdeme tedy na poslední část. Tu, jedu si hezky přes bažinky, tady dávejte pozor, jo, koukal jsem, že jsou tady žraloci. No, jsme tedy na cestě do poslední skryté místnosti a já doufám, že to přežiju, protože tady to byl samej žralok, krokodýl jsem chtěl říct, plave tam samej krokodýl. Tak jo, přijíždíme na poslední skrytou lokaci, dámy a pánové. Jak vidíte, tak tady je budova Roberta Hudsona, jo, toho zesnulého. Takže si říkáte, OK, tady tedy něco nehraje. Když se podíváte na mapku, tak vidíte, že je to docela daleko. Tady jsme byli a museli jsme se posunout semka. Jenomže to samozřejmě není vše. Když tuto budovu obejdete, tak tady se nachází... takže se to dá odemčit, když už máme klíček, tak jo, jdeme to prověřit, co se tu nachází. Takže to byl nějaký tady, takže bychom to odpálili, jo. Takže tu máme nějakýho tady důlního inženýra asi, bohužel už zesnulého. Škoda, že to nejde odpálit, že bychom odpálili jeho budovu, to by bylo hustý. No, takže toto je další skryté místo, dámy a pánové. Já samozřejmě, ještě bych si tady chtěl dát s někým nějakou bitečku, že bychom si zalovili. Jasnačka, jasná páka, co máme tamhle? Počkat, tady si Hektůrek chilluje. Co, žádný ulejvání. No dámy a pánové, doufám, že se vám videjko líbilo, že se vám všech pět skrytých míst líbily, myslím, že jsou tady ještě nějaké další, takže když budete chtít pokračování, není problém, samozřejmě vám můžu ukázat další skrytá místa. Já se s vámi pro dnešek loučím, jestli se vám toto videjko líbilo, nezapomeňte dát lajčík. A do komentářů mi samozřejmě pište, kolik skrytých míst znáte a jestli znáte ještě některé jiné. Popřípadě, jestli byste chtěli natáčet pokračování a jestli se vám tato série samozřejmě skrytých míst líbí, což je asi nejdůležitější, co byste měli psát do těch komentářů, dámy a pánové. Toto byl tedy Jungles a jeho cesta za dobrodružstvím. Zatím se mějte a zdarec!